Nečekané rozchody a rozvody. To je téma pro mého dnešního dalšího hosta a tím je bulvární expert z naší redakce Extra.cz Zdeněk. Zdeňku, ahoj. Ahoj. Zdeňku, probereme tady dva takové rozchody, které trošku zahýbaly tím mediálním světem. Jeden je úplně čerstvý, možná tím můžeme začít, to je Eliška Bučková a Kuba Wagner. A ten druhý už nějakou dobu žije svým vlastním mediálním životem. A to je rozchod Vladimíra Růžičky, bývalého reprezentačního trenéra s jeho paní. Pojďme se nejdřív trošku pověnovat Elišce a Kubovi. To je docela rána, jakoby blesk z čistého nebe mě přijde, ne? Protože tam všichni předpokládali, že by to mohli dotáhnout do takzvaného vítězného konce. Přesně tak, Kačko. Ono to oznámení přišlo v pondělí, všechny to šokovalo a já jsem přesvědčený o tom, že ten vztah ztroskotal na tom, že oba mají úplně rozdílný povolání, jakoby vlastně rybář a Eliška modelka, což vůbec nejde dohromady. A po dvou letech už jim asi vyprchala láska i to vzájemné pochopení. Eliška se určitě snažila a já si myslím, že po těch dvou letech snahy už jí to prostě přestalo bavit, že by se teď asi chtěla soustředit víc na svoji práci, na samu sebe a nejenom slepě následovat vlastně svého partnera, ke kterému, když to miminko vlastně nevyšlo, jí ani nic neváže, kromě teda společné minulosti. Na sociálních sítích vždycky, když se oznamuje rozchod známých lidí, tak nikdy tam nechybí takový ten hashtag typu friends a soulmates a tak, nebo je to tam popsaný různýma synonymama, že ty lidi tím naznačují, že nadále budou přátelé a tak. Pak víme, že realita je jiná, takhle to o sobě psali třeba i Rytmus s Darou, že jo, tak asi netypuju a samozřejmě se jim nedivím, že by teď byli přátelé na život i na smrt a nic tomu nenasvědčuje. Myslíš, že u takzvaných Wagnerů, teď už teda Wagner Bučková, to takhle bude? No, tak vzhledem k tomu, jak jsi říkala, že to proklamovali tohle i Rytmus s Darou a ti spolu byli 7 let, Jakub s Eliškou jenom 2 roky, tak pokud to budeme usuzovat podle tohohle, tak asi ani jim to neklapne. Ale každý je jiný a samozřejmě Jakubovi s Eliškou se to povést může. Pojďme k docela zásadnímu v tuto chvíli mediálnímu rozvodu nebo rozchodu. Ještě stále tam teda nepadl termín rozvod, ale je to hodně propírané v jakémkoliv bulvárním tisku. A to je Vladimír Růžička a jeho nová žena Marie. Protože oni byli manželé pouze rok. Jaký je tam důvod? Spekuluje se, že Marie vlastně dohnala její minulost, kdy ona dřív, ještě než Vladimíra potkala, se živila v německém podniku tancováním, v německém podniku pochybných kvalit, kde mimochodem pracovala i Veronika Kopřivová. A Vladimír Růžička to sice věděl ještě před svatbou, ale hodně se spekuluje, že mu to prostě celou dobu vadí a že teď mu došly nervy a už s takovou osobou nechce být dál. Dítě je další z možných důvodů, hodně pikantních, protože v Chomutově, kde Vladimír Růžička trénuje hokejový tým Piráti, se už hodně dlouhou dobu mluví o tom, že Vladimír Růžička údajně nemá být ani otcem, protože na roční holčičce už samozřejmě jdou poznat nějaký ty rysy, který se dědí a ona mu údajně není vůbec podobná, takže mluví se tam dokonce i o nějakých testech otcovství, které měly proběhnout, výsledky bohužel neznáme, ty neunikly. Oni to nazývají krizí, takovou nějakou bouřkou, po který by se mělo vyjasnit, to samozřejmě ukáže až čas, jestli k tomu skutečně dojde, nicméně oni teď řekli, že se chtějí věnovat především dceři a že z těch všech věcí, o kterých se mluví, je jim akorát tak špatně. Díky moc, Zdeňku, za tvoje názory, díky. Já děkuju. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr kanálu Extra.cz, ať nepřijdete o další žhavé novinky.